Zdar gastronauti a gastronautky, dneska pro vás mám smashburger s domácí briožkou. Do mísy si dáme 450 g tlaké mouky, 2 lžíce cukru, 1 lžíci soli, 1 sušené droží. Všechno to pořádně promícháme, přidáme 220 až 240 ml vody, 1 celé vejce a 30 ml oleje. Kdo chce, může si dát práci a zpracovat těsto ručně, já osobně jsem zvolil robota. Těsto musí být pořádně propracované, takže v robotu 5 minut, ručně aspoň 10 minut. Těsto přikryjeme potravinářskou folií a dáme vykynout na teplé místo, to nám může trvat přibližně 40 minut. Vykynuté těsto dáme na pomoučený vál a ještě si s ním trošku pohrajeme. A mimochodem, všiml jsem si, že neodebíráš můj kanál, tak to rychle naprav, můžeš klidně i sdílet a lajkovat, vůbec se nebudu zlobit. S těstem si trošku pohrajeme, připravíme si váhu a navážíme si bulky o velikosti přibližně 100 gramů. Ale kdo chce menší, připraví si menší, kdo chce větší, připraví si větší. Je to jenom na vás. Briošky si opatrně přemístíme na plech. Briošky potřebují vedle sebe hodně místa, tak je nějak rozumně poskládejte. Hodíme přes ně utěrku, aby neoschly a dáme je znova na teplé místo minimálně na 30 minut pěkně vykynout. Smícháme si jedno celé vajíčko s přibližně 3 lžícemi vody, pořádně rozkvedláme a natřeme tím naše briošky hezky pečlivě. Kdo má elektrickou troubu s horkovzduchem, tak na 180 stupňů přibližně na 10 až 12 minut. Plynový troubě na 120 až 140 stupňů přibližně 30 minut. Na hotové briošky dáme utěrku, aby se nám trošičku zapařily. A jdeme na maso. Půl kila hovězího krku si nakrájíme na kostičky a proženeme ho mlýnkem s šajbou 3 mm. Do umletého masa dáme lžíci soli, půl kružičky pepře a 3 lžíce tekutého kouře. Vše pořádně promícháme. Někdo solí burgery přímo na pánvi. My se soli bát nemusíme, protože budeme maso skoro hned zpracovávat. Připravíme si pánev, kterou pořádně rozpálíme a než se nám rozpálí, připravíme si dip na burgery. Do misky si dáme 3 vrchovaté lžíce majonézy, 1 lžičku chili pasty, 1 malou lžičku tekutého kouře a 1 lžíci francouzské hořčice. Všechno pořádně promícháme a můžeme jít smažit. Na rozpálenou pánev si dáme kousíček hovězího masa, pořádně ho vytvarujeme do přibližně 0,5 cm tloušťky. Na pánev si dáme rozkrojené briošky a několik plátků cibule. Masu dejte minutku a půl z každé strany. Nechte po vnitřní straně jenom zezlátnout. Když ho tam budete trápit díl, bude zbytečně propečený a ztratí svoji šťavnatost. Briošky potřeme naším připraveným dipem, hezky pořádně až do krajů a z obou vnitřních stran. Na maso položíme 2 plátky cheddaru a můžeme pomalu začít skládat burger. Na spodní část briošky si dáme například 2 plátky rajčete a trošku okurky. Kdo má rád salát nebo polníček, šup tam s ním. Napište mi schválně do komentářů, co máte rádi v hamburgeru jak vy. Přidáme cibuli, osmažené maso s cheddarem a přiklopíme druhou stranu. A voilà, nejlepší smashburger máme na světě. Jestli se vám tenhle ten videorecept líbil, můžete mi klidně dát odběr, like nebo video sdílet. Budu jedině rád a přeju vám dobrou chuť.